Tak já nevím, jestli to tady už zaznělo, ale my jsme básníci z volného uskupení, který se jmenuje Blázni.cz. Není to diagnóza, je to prostě jako název, takže jako by to nemělo mít žádný extra konotace, ale vlastně jako může to mít tyhle ty, přesně ty konotace, které byste tomu chtěli dát. Máme skluz, takže já to vezmu rychle. První báseň se jmenuje Předcházení podzimu. Když začne v srpnu padat listí, honem ho sbírám, než to někdo zjistí. Druhá báseň se jmenuje Musím dělat. Už to není jako kdysi, musím dělat kompromisy. Musím dělat, mládí, kde jsi. Třetí báseň se jmenuje Básně o zvířatech jsou úspěšné. A je to báseň, která je nejkrásnější tím, že se na konci rozbije. Poslouchejte. Všemi smysly vnímám sysly. Vidím sysly, cítím sysly, slyším syslí pištění. Na jazyku mám chuť syslů. Fuj! Konečky prstů omatavá své bezprostřední okolí. Ukazuje se, že je tvořeno výhradně sysly. Další báseň je vlastně dopis. Jmenuje se Pan Tau. Vážený pane Tau, jsem váš velký fanoušek. Viděl jsem všechny vaše filmy a moc se mi líbily. Rád bych se zeptal, zda jste ve scéně, kdy tancujete na křídle letadla zastupován kaskadérem. Petr Tureček. Další báseň je dosud nepublikovaná, my máme internetové stránky Blázni.cz, tak tam tuto následující báseň nenajdete. Ona byla tak, já jsem ji napsal někdy, když jsem se vrátil z hospody a přišla mi strašně vtipná, ale pak jako zpětně jsem uznal, že zase tak vtipná není, ale teď, když jsem se na ní podíval po dvou letech zpětně, tak jsem zjistil, že je celkem vtipná, ačkoliv je založená pouze na provození slov hlad a strach. Jo, poslouchejte. Strach se to jmenuje. Já mám hlad, že se vybouráme. Já mám strach, že bych jedl hřebíky. Já mám ze tmy hlad. Já mám strach jako vlk. To je ale debilita. Já mám hlad, že budu mít strach, vole. Konec. Další báseň se jmenuje Krutost. Víte vy lidé, co by bylo kruté? Přišroubovat Kristovi dlaň ke kříži vrutem. Tak je náš svět krutý, to svět přijímá ten vrut. Proč musel umřít medvídek Knut? Víte, kde medvídek Knut? Jo, dobře. Tak když to nevíte, tak si to vygooglujte. Další báseň je nějaká zimní a nemá název. Přišel k nám bílý kůň, to je ale vůl. Další báseň se jmenuje Touha. Hlad je nejlepší kuchař, touha je nejlepší díra. Touha je díra, kámo, díra. Další báseň se jmenuje Hlad. Hlad je nejlepší jídlo. Další báseň se jmenuje Čáp. Pan Čepička ztratil čápa, smutně vzdychá čápe pápa. Já jsem zjistil, že většinou jenom parodují cizí básně, to je docela trapný. Další báseň se jmenuje Tautologie. Risk je risk. Další báseň se jmenuje Vyznání. Miluju moc. Další báseň se jmenuje Běta a je to zase parodie na nějakou báseň. Pitbull kadí u plotu, nedívej se na Bětu. Kdo se na ní koukne, toho pitbull kousne. Další báseň se jmenuje Dead William Blake. Williame Blakeu, dej mi nějakou žvejku. William Blake burning bright, please give me some chewing gum. Další báseň je taková jarní, jmenuje se Šeříky. Co pak si šeptají šeříky v šeru, co pak to šeříky řeší? Pozorně naslouchám, když u nich seru na dohled od zóny pěší. Šeříky jsou větší než my. Další báseň se jmenuje Babská rada Dana Landy. V bílí je síla. Další báseň se jmenuje Mír. Za války se válčí, v míru se míří. Tak, další báseň se jmenuje Půl. Sakra, kolik mám času? Asi moc ne, co? Tak báseň Půl. Medvídek Půl je Bůh. Krištůfek je Kristofr, a to je Kristoforus, Kristonož. Medvídek Půl je Kristus. Krištůfek Robin sebou nosí Půla a s ním i všechnu tíhu světa. Bum, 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 hlavou napřed ze schodů. Pane Bože, já jsem znal nějakýho Boha Otce, nejste vy jeho syn? Kde pak Bůh je jen jeden? Medvídek Půl je Bůh. Když přibyli Krista na kříž, musel mít ruce rozpažené a když mu sedla nějaká moucha na nos, musel je vždycky odfouknout.
A myslím, ale nevím to jistě, že proto se mu začalo říkat Půh. Medvídek Půh je Kristus. Další báseň je zase taková náboženská a jmenuje se Mana. V průběhu let, strávených na poušti, vypěstoval si Mojžíš a celý lid izraelský výrazné manažerské schopnosti. Tak. Další báseň je zase parodie a jmenuje se Báseň proti chudobě. Nuzota z lidí lotry činí a lotry patří do vězení. A ta báseň má epilog. A epilog je Vlky z lesů žene nejlepší kuchař. Dobrý, ne? Teďko báseň, která se jmenuje Arbitrární. Kdyby prase mělo křídla, bylo by to prase? No, tady je báseň Skunce. Skunce je obrovská koule žhavého plynu, která smrdí. A poslední krátkou, kterou vám přečtu, ta se jmenuje Pesimistická, abychom skončili tak, jak se patří. Všechno jednou zajde. Zajdem na jedno. Konec. Poprosím pánky.